Takže dobrý den. Já doufám, že mě všichni slyšíte. Jde tady nastavit taková ruka. Jo, vidím, že už tady chodí nějaký palce, takže doufám, že všechno funguje. Jsme si dali takovou 5minutovku na začátek, aby jsme měli vlastně dostatek času se připravit. Vidím, že těch rukou, že všechno funguje, chodí víc, tak doufám, že je všechno v pořádku. Takže aby jsme nějakým způsobem začali. Chtěl bych všechny přivítat. Dle stavu přihlášených jsem koukal, že jsme tu jenom pánové, takže situace se má tak, jak je v našem oboru bohužel obvyklé. Moje jméno, já si ještě zapnu kameru, kterou jsem zapomněl. A jo, už se vidíme. Věřím, že mnoho z vás už mě nějakým způsobem zná. Mám Semaku vlastně na starost obchodní zastoupení, co se týče té naší softwarové skupiny. S některými jsem se ještě neviděl, s většinou si myslím, že už jsem se nějakým způsobem potkal. Proč jsme si vlastně připravili ten seminář? Je proto, aby jsme dokázali více informací dostat k vám zákazníkům nějakou rychlejší cestou, protože je vás opravdu hodně, takže není jednoduchý ty informace předávat cestou osobní nebo telefonickou. Takže bychom chtěli navázat na takovýhle webinář. Chtěli bychom ho dělat třeba 2x až 3x do roka. Možná s každou novou verzí, to ještě uvidíme, jak to nastavíme. K nějakým pravidlům teď všichni můžete přispívat do chatu. Na chatu vlastně sedí kolega Jarda Plch, který ho taky určitě znáte. Na některé dotazy se vám pokusí přímo v tom chatu odpovědět. Takže doufám, že na většinu z toho, co budete potřebovat, se vám dostane odpovědi. Pokud ne, tak není problém, napište nám na náš hotline @semako.cz a některé dotazy vlastně zodpovíme až po ukončení tohohle webináře podle času. Je to náš první webinář, tak doufám, že všechno bude hladký průběh. Případně se dopředu omlouváme za nějaké nedostatky, ale věříme, že všechno bude fungovat v pořádku. Tak můžeme k nějakému obsahu, čeho se to dneska bude týkat. V prvním webináři bychom vlastně chtěli zmínit i některé věci ohledně naší softwarové skupiny, ohledně Semaka, ohledně licencí a dalších věcí. Tyhle věci už v dalších webinářích budou teď opravdu jenom v tom úvodním. Takže, jak jsem říkal, některé věci z digitálního portfolia Semaka, licence a moduly, časová osa vydávání WorkNC, jsou tam některé novinky. Potom si vlastně slovo převezme kolega Pavel Hačko, který zase znáte asi z Hotlineu, případně přímo s firem. Ten se postará o novinky WorkNC, dotazy z Hotline, taková ta technická stránka. Ty dotazy z Hotline budou některé běžné dotazy, asi 2 až 3 tam, myslím, máme. Budeme určitě takovýhle dotazy zodpovídat i v těch dalších webinářích. Potom nějaký výhled do dalšího roku, do roku 2005, co se chystá. Potom slovo si zase vemu zpátky já. Probereme některé služby za KEDZAKem a na konci naše doporučení zákazníkům. Takže když se teď překlopíme do toho portfolia výroby, tak veškerý software, který my vlastně nabízíme, je od Hexagonu. To naše portfolio softwarový začíná tím, že pokud bychom byli rozšířeni v celé firmě, tak tady bude takový ideální koláč, jak by to mohlo vypadat. Na úvod software na správu zakázek, plánování výroby, workplan, to je věc na samostatný webinář, je to opravdu rozsáhlý software, mnozí z vás ho určitě znají, někteří i využívají. Po tom, co si založíme zakázku v workplánu, může přijít na řadu software pro analýzu 3D dat, WorkExplore, zase prohlížeč, relativně oblíbený nástroj na různý i exporty dat do STEPu, do IGSu a podobně, základní měření. Z WorkExplore můžeme volně přejít do softwaru Designer, což je přímý modelář, jak plošnej, tak objemový, modul na elektrody, reverzní inženýrství. Z Designeru potom už po nějaký přípravě těch modelů na výrobu můžeme přejít do CADu, respektive do CAMu, do vámi dobře známého WorkNC.
Je tu uvedený vlastně i software Esprit Edge, s tím se momentálně seznamujeme a chtěli bychom ho do budoucna začlenit do našeho portfolia. Po téhle kapitole následuje NC Simul, je to verifikace optimalizace NC kódu, princip digitálního dvojčete stroje. Potom se dostaneme i do druhé skupiny našeho týmu Semaka, což je Tools, zase skupina, kterou určitě většina z vás dobře zná, nástroje, dílenské vybavení. Zároveň zde můžeme nabídnout i 3D Form Inspect, což je software na měření přímo v mašině a obrobkový a nástrojový sondy. No a na konci toho koláče se vlastně vrátíme zpátky k workplánu, kde můžeme dělat různé analýzy, vyhodnocení, celkově zprávu prostě těch zakázek. Takže tohle by bylo k tomu našemu portfoliu. A teď na dalším slajdu se můžeme vlastně podívat na licence a moduly Work&C. Občas tam panují takový nějaký zmatky, není to úplně jednoduchý na pochopení, tak jsme si říkali, že vám to zkusíme ukázat, abyste i vy v tom měli trošku větší přehled. Takže základní 3 licence Work&C je vlastně tady to 2D, což je standardní úplně nejzákladnější licence, není tolik rozšířená. Další, co je, tak je 3X a F3X. Rozdíl mezi těma dvěma je, že F3X obsahuje víceméně veškerý dostupný obráběcí strategie. Takže to je hlavní rozdíl mezi těma dvěma licencema. Ty strategie jsou hlavně šlichtovací. Nad to existuje nadstavba dalších licencí, 2D Positional, 3X Positional a Full, což je nejvyšší konfigurace licence Work&C. Jde o to, že v těchto strategiích můžete rozšířit to vaše programování o to, že můžete v jednom projektu mít více obráběcích rovin, takže využití pro 3+2 osí obrábění a podobně. Nad těmito licencemi je vlastně modul, který se jmenuje Auto5, je to přepočet 3 osích drah do 5 osích plynulých. A úplně nejvyšší konfigurace, když bych to tak řekl, tak je to licence Full s 5 osím modulem pro plynulý 5 osí obrábění 5 axis. Mimo tyhle standardní licence a moduly, tak máme zase přídavný moduly, což je třeba Advanced Toolform pro využití soudečkových nástrojů a podobně, importy formátů, více výpočtových oken a podobně. Takže to je, co se týče těch licencí. Na dalším slajdu si můžeme říct něco těm časovým osám vydávání Work&C. Vlastně doteďka jste byli zvyklí, že Work&C chodil 2krát do roka nová verze, mezi tím chodily různé service updaty, těch bylo víc nebo míň. Momentálně od nového roku se situace má tak, že Work&C bude vycházet jako nová verze 4krát do roka. Ubyde těch service updateů, ale přibyde těch nových verzí. Tahle změna je hlavně kvůli tomu, že Hexagon chce rychleji začleňovat novinky do Work&C, aby ty požadavky zákazníků a podobně se tam dokázaly rychleji promítnout a bylo to vlastně ke spokojenosti všech. Za mě je to pro tuto chvíli všechno a já předávám pro tu technickou stránku slovo kolegovi Pavlovi Ačkovi. Děkuji za slovo. Předem všechny tedy zdravím účastníky dnešního webináře a představíme si novinky nových verzích Work&C. Zde bych jenom podotkl, že ty nové verze myšleno nejen poslední, ale jistě jste si mohli všimnout, že ty zásadnější novinky vznikaly už někde od Work&C 2023. První takovou novinkou je pás karet. Spadá to do novinek designových. Jistě jste si všimli, ten nový design vlastně nahrazuje ten původní. Nový design je směr, kterým Hexagon jakoby chce pokračovat. Máte ten pás karet rozdělený do určitých sekcí logických a jako uživatelé máte možnost si zvolit pás karet i uživatelský. V tom případě si do toho uživatelského můžete vlastně vytáhnout patřičné příkazy Work&C, které třeba nejčastěji používáte
a pak je ta práce pro vás i rychlejší. To znamená, že budete eliminovat proklikávání do různých jiných karet. To je první taková novinka. Další novinkou, kterou jste si mohli povšimnout v úplně poslední verzi, je nová nabídka výběru strategií obrábění. Tato nabídka byla kompletně přepracovaná. Je to včetně i popisných nebo nápovědných obrázků, které nám určují vlastně takovou vizuální nápovědu, co která strategie bude tvořit. Jako uživatelé máte možnost si uživatelsky seskupit jednotlivé strategie pomocí těch hvězdiček do skupiny oblíbené. Opět je to z hlediska zrychlení, potom následné práce, kdy třeba jako programátoři používáte jenom určité strategie, nechce se vám proklikávat furt tady tou nabídkou, takže pak máte možnost přes tu nabídku oblíbené si sdružit všechny strategie, které používáte. Jo, vidíte, že tady už je ta seskupení, kde potom byste měli seskupené všechny patřičné strategie, které jste si tam vybrali. Další takovou novinkou designovou, bych řekl spíše, je nové dialogové okno definice strategie. Jo, s každou novou verzí budou přibývat strategie, které již budou mít nový design. Jo, jedná se o tento design. V poslední verzi jste si mohli povšimnout. V současnosti je to pro 3 strategie. Je to pro globální hrub do hrub, paralelní dokončování a globální dokončování. Jo, cílem je předělat všechny dostupné strategie do tohoto nového vzhledu. Tento nový vzhled vlastně bude obsahovat všechny patřičné parametry, na které jste byli zvyklí, plus ještě parametry, které se ve vývoji dotvářejí jakoby navíc. Standardně se vlastně vylepšují třeba odjezdy, nájezdy a podobně. Jo, cílem je opravdu předělat všechny strategie, aby to nepůsobilo zmatečně, že něco máte jakoby ve starém zobrazení, něco v novém zobrazení. Postupně na tom usilovně vývojové středisko v Hexagonu pracuje. Tak, tady máme tohle. Tak, další takovou novinkou, ti z vás, kteří používali program Designer, tak v minulosti program Designer umožňoval založit i projekt do Worgencí. Dnes byl vlastně vylepšen tento proces v těch posledních verzích Worgencí o takzvanou synchronizaci. To znamená, že je synchronizovaný z jakákoliv změna v CAD modelu, to znamená v programu Designer, s založeným projektem Worgencí. Jakmile je tedy změna dílu nebo přidání geometrie potvrzená v programu Designer, budete automaticky informováni v programu Worgencí nebo při otevření projektu Worgencí. Jo. Tato synchronizace není povinná. Pracovní zónu můžete vytvořit ze synchronizací nebo bez ní. A taktéž je třetí možnost, že v případě, že jste si tu synchronizaci vytvořili, můžete ji přerušit z nějakého důvodu. Jo, tady vidíme na krátké videoukázce, jak to pracuje, takže když mám založený projekt ve Worgencí, tak přes ikonu designera se mi otevře patřičný model a v tomto případě přidáváme volitelné plochy do již hotového projektu Worgencí. Jo, pokud vše potvrdíme, tak potom v projektu nám vyskočí informativní hláška a Worgencí přepočítá to, co je potřeba, aby obsahovalo tyto volitelné plochy. Další takovou novinkou je přidání nové metody pro výpočet maximálního profilu držáku, který lze použít k hrubování součásti s ohledem na součást a model polotovaru. Tato metoda je alternativou k metodě detekce kolize během výpočtu samotného programu či detekce kolize držáku během výpočtu. Jakmile vy standardně vypočítáte dráhu
nástroje, tak se vám zobrazí potom v té položce toho držáku, parametry detekce kolize držáku, takovýto obrazec, který vám vyjadřuje ten maximální profil z hlediska výpočtu tvaru toho dílu. A teprve v této fázi vy si můžete určit maximální profil držáku, nejvhodnější tvar, po případě délku či vysazení nástroje. Je to poměrně jakoby rychlejší než dosavadní způsob. Jo, a svým způsobem i obrácený. Jo, takže nejdříve vypočítáte tu dráhu a až potom si na základě toho obrazce přizpůsobíte patřičný držák, po případě délku nástroje. Ten výpočet potom už proběhne strašně rychle, jenom už to opravdu je prakticky téměř bez výpočtu, tím, že už to bylo vypočítané v rámci výpočtu té dráhy. Další parametr, který byl přidán do strategie globální hrubování, je parametr, který se nazývá boční offset průchodu. Tento nový parametr umožňuje použít boční odsazení na průchody generované podél stěn součásti, zabraňuje poškození způsobenému vibracemi nástroje na těchto průchodech v plném materiálu. Jo, principiálně existují 3 možnosti nastavení, kdy první možnost nastavení je na svislých stěnách bez dokončovacího objezdu, druhé nastavení na svislých stěnách s dokončovacím objezdem a po případě třetí nastavení na všech stěnách, což znamená u všech řezů. Tady na tomto obrázku vidíme to nejjednodušší první nastavení bez dokončovacího objezdu a lze vidět, že u této svislé stěny dochází při každém kroku v ose Z o odskok od této stěny, který se dá samozřejmě definovat, velikost toho odskoku. Opět jenom zopakuji, slouží to většinou pro nějaké hluboké dutiny, po případě ochranu prostě těchto svislých stěn. Zpravidla proto to bylo určené. Další novinkou je přidání možnosti jiného nájezdu do plného materiálu. V standardních workencích v minulých verzích vždy byl v rámci globálního hrubu do hrubu umožněn pouze klasický nájezd, jakoby po kruhové rampě, po šroubovici, chcete-li. S novými verzemi workencí přišla možnost zapnutí takzvané nájezdové rampy. Tato nájezdová rampa potom reflektuje již ne kruhový tvar, ale jakoby profil, do kterého se vlastně ten nástroj zanořuje. V určitých případech je to výhodnější než kruhová rampa. Uvidíme na krátké videoukázce, kde vidíme první program, na něm vidíme standardní nastavení, kde tento parametr není zapnut. Takže to je to, na co jste byli zvyklí v minulých verzích workencí. Potom vidíme vlastně kruhové zanořování do materiálu. A pak si ukážeme ještě v druhém programu. V případě zapnutí této nové volby vidíme, že ten tvar už není kruhový, ale je podle toho nového profilu. Další novinka se odehrála v rámci strategie waveform hrubování. Můžete si povšimnout přidání jakoby nového parametru maximální krok. Je to z důvodu, že v určitých situacích při zapnuté volbě konstantní zatížení v rámci vlastně zapnutí pod Z kroku docházelo k příliš velkému bočnímu kroku nástroje, které mohlo v některých případech vést až k poškození nástroje. Tato nová možnost umožňuje omezit tento maximální krok na zadanou velikost při použití vlastně tohoto nastavení pod Z krok
konstantní zatížení nástroje a zapneme maximální krok. Opět si to ukážeme na krátké videoukázce, kde v prvním programu vidíme ještě původní možnost, kdy možnost toho maximálního kroku nemáme zapnutou. Potom vlastně v té horní partii toho tvaru vidíte takové velké kroky do boku. Oproti tomu vlastně potom v druhém programu, který si ukážeme, vidíte tuto možnost zapnutou a o parametr krok do boku je to omezené, takže systém urgencí pak počítá s tím a ty kroky jsou omezeny maximálním krokem z hlediska technologie pro ten daný nástroj. Další novinkou v paralelním dokončování je přidání parametru povolit plovoucí průchody. Zapnutím této možnosti dráha nástroje obrábí všechny vybrané svislé povrchy, včetně oblastí, kde není žádný materiál k odstranění. Nejlépe to vysvětlují tyhle obrázky, takže teď na prvním obrázku vidíme, když tuto volbu máme vypnutou, to znamená, systém se chová stejně, jak jste byli v minulosti zvyklí. Tady těch odjezdů je podstatně víc, protože ta prostřední část té plochy chybí na modelu. Pokud tuto volbu v nové verzi zapnete, tak vidíte, že systém bere potom tu střední část té plochy, jako by tam byla. Je to opravdu z důvodu generování méně odjezdů a nájezdů, aby ten pohyb byl plynulejší. Další novinkou v oblasti profil křivky, tam se jedná o přidání tlačítka odstranění vstupních výstupních bodů. Ve starších verzích Worgency, pokud jste si zadali ve strategii vstupní výstupní body, museli jste se pak proklikávat odjezdy, příjezdy, abyste ty vstupní výstupní body zrušili. Dnes přibylo tady definiční tlačítko, kde jedním klikem vlastně to zrušíme. Všechny vstupní výstupní body. Stejně tak byla vylepšena jakoby automatika, co se týká strany křivky. Nemusíte již tolik definovat jakoby stranu, z které tu křivku chcete obrábět. Ta automatika si to zpravidla zvolí správně. Další ještě rozšíření v oblasti profilu křivky proběhlo v oblasti příjezdů a odjezdů, kde přibyly rozbalovací seznamy umožňující vybrat typ pohybu. Dostupné parametry potom závisí na zvoleném typu pohybu. Typy pohybu byly rozšířeny pro příjezd a nájezd jako na kolmo, po rádiusu, bokem a normální. Asi nejzásadnější novinkou v nové verzi je přidání nové strategie globální dokončování. Tato nová strategie má nahradit starší strategii kombinace Z-konstant plus optimalizace. Tato strategie prochází i nadále vývojem, ale byla už uvolněna pro běžné používání zákazníkům. Způsobuje vlastně kompletní obrobení toho dílu, tak jak jste byli zvyklí v té zastaralejší kombinace Z-konstant plus optimalizace, s tím, že tady jako by to bylo vylepšeno o další možnosti a plynulejší průběh. Jo, uvidíme tady na videoukázce, jak to ve své podstatě vypadá po zvolení této strategie. Jo, takže po výpočtu vlastně dochází potom k obrobení celého tvaru toho dílu. A nastavením parametrů můžete taky zvolit, že chcete třeba obrábět zvlášť strmé, případně mělké oblasti. Můžete zvolit překrytí, vzdálenost toho překrytí mezi průchody na strmých a mělkých oblastech. Jeho principem je, že to vlastně obrábíte v rámci jednoho programu, jedním nástrojem.
Dále bych se věnoval vývoji ještě mezi verzemi, to znamená to, co bylo vylepšeno a není na první pohled možná viditelné ve Worgencii. Takže zde bych zmínil na levém obrázku ještě ve verzi 2024.1 mohli jste někdy vidět v dráhách, že vznikaly takovéto vlnité průchody pro dráhu nástroje. V nové verzi Worgencii již tyto vlnité průchody byly odstraněny, byly vyhlazeny. Jo, vidíte to na tom pravém obrázku. Opět, co se týká vyhlazování, zase na levém obrázku vidíme ve verzi 2024 v případě, kdy systém vyhodnotil, že by mohlo třeba ke kolizi s držákem dojít, tak to vyhlazení mohlo být přerušené takovýmto ostrým přechodem. Tohle to bylo odstraněno a vylepšeno v poslední vydané verzi, kde vzniklo hladké a zaoblené ty průchody ve všech případech se snaží dodržovat v Worgencii. Je to opět z důvodu jakoby hladkého pohybu z hlediska nástroje a dynamiky stroje. Jo, poslední takovým vývojovou verzí je zase tady zobrazení, kdy na levém obrázku máme verzi 2024.1, standardní jakoby průběh toho vyhlazování, když byste použili takovouto strategii, a v nové verzi 2024.3 byla implementována lepší vyhlazování přechodu. V případě, že není dostatek místa pro dosažení spojení mezi průchody, je nyní generován nový přechod. Cílem je opět zachovat hladkou dráhu nástroje a vlastně ošetřit ten nástroj, jo, aby nedošlo nějakým problémem. Dalším vylepšením mezi verzemi vidíme na levém obrázku standardní třeba dokončování kopírování ve verzi 2024.1. Byly přechody mezi jednotlivými řezy, kdy byly přímočaré. Opět v nové verzi 2024.3 tyto přechody byly vylepšeny, je to ta zelená část, na takové zaoblené přechody. Je to zase z hlediska pozitivního vlivu na dynamiku stroje a plynulost obrábění. Tak, zde bych plynule přešel ještě na uživatelské rozhraní, co se týká dotazů z hotline. Že ty dotazy z hotline se stále opakují, některé stále, takže proto jsme se rozhodli je zařadit zde i v rámci jakoby sice novinek, ale je to takové jenom opakování a připomenutí. Tak jak jsem zmínil na počátku, nejzásadnější změnou je designová změna taky programu Worgencii, kromě tedy těch interních algoritmů výpočtových. Často se uživatelé dotazují na hotlineu, že chtějí změnit novou vizáž, nový pás karet do původního zobrazení. Tato možnost tady je. Děje se tak v nastavení Worgencii, kde vyškrtnutím volby použít pás karet se vrací v nastavení Worgencii do staršího zobrazení, na jaké jste byli zvyklí. Další dotaz bývá na vrácení toho pracovního prostředí taktéž do staršího zobrazení. Zde bych zase upozornil, lze to řešit v rámci nastavení Worgencii. Zase v té sekci tady použít alternativní, pokud ho zaškrtnu, potom ta pracovní prostředí. Hlavně se jedná o ty ikony, vlastně, které v novém prostředí jsou uprostřed, tak v tom původním řada uživatelů to chce vrátit jakoby zpět do levého horního rohu. Jenom bych připomenul takovou věc, že často to uživatelé takhle přepínají, ale spíš bych apeloval na to, aby se snažili pracovat již v novém prostředí, jelikož je třeba si uvědomit, že ten vývoj v
ve firmě Hexagon bude pracovat, aby dotáhl kompletní designové věci do konce. A máme i zprávy o tom, že až k tomu takhle dojde, teď je otázka výhledu, kdy to bude, tak samozřejmě možnost pak přecházet na starší zobrazení nebude dostupná. Jo, proto bych spíš vyzval tedy všechny programátory, kteří to používají a snaží se to stále jakoby ohýbat na starší zobrazení, aby se naopak snažili pracovat v novém zobrazení, které se stále jakoby ještě dotváří sice do finálního konce, ale opravdu jednou přijde doba, kdy už to nepůjde předělat. Další takovým častým dotazem na hotline je instalace urgencí, případné nastavení urgencí po instalaci. Zde bych jenom zmínil, že každý instalační balík, který bývá zpravidla zabalen do formátu zip, tak firma Semaco obohacuje o soubor PDF, který se jmenuje Urgency Designer nastavení. Tam jsou vlastně poznámky jak k instalaci, tak k samotnému doporučenému nastavení v urgenci. Je to na základě vlastně jak praktických zkušeností firmy Semaco, tak je to ve spolupráci s výrobcem Hexagon. Pokud byste nedodržovali tato doporučení, mohou se v určitých ojedinělých případech vyskytovat problémy, jako je časté padání, po případě zamrznutí programu urgencí. Mohou se objevovat neúplné dráhy nástroje, kdy mohou mít vynechané úrovně a po přepočtu se problém najednou vyřeší. Stejně tak nedokončený výpočet dráhy nástroje. Po případě doba výpočtu dráhy nástroje je příliš dlouhá. Jo, takže opravdu apeluji, snažte se dodržovat to doporučení, které najdete v každém instalačním balíčku. Co se chystá výhledově? Asi nejvíc, myslím si, největší přínos pro vás má zavedení vícesměrného dohrubování. To znamená, že systém urgencí si navrhne sám patřičné úhly, z kterých bude potřebovat dohrubovávat, tak, aby nedošlo ke kolizi vlastně s držákem či nástrojem z hlediska tvaru či polotovaru. Takže pro vás to bude znamenat ušetření zdlouhavého času, kdy si musíte kolikrát vlastně nastavovat pracovní roviny pod patřičným úhlem, vyhledávat vhodné pozice. Tohle je momentálně ve vývoji, pracuje na tom výrobce Hexagon usilovně, takže lze to očekávat v blízkých verzích, že se toho dočkáme. Další novinka, která bude v globálním hrubování, by měla být na základě žádosti spousty uživatelů takzvaná koncentrické obrábění, tak jak vidíte na přiloženém obrázku. Jedná se o to, že pak celá šířka řezu při tom hrubování bude omezená na takový koncentrický pohyb, což umožňuje vyšší řezné podmínky a vyšší životnost nástroje. Samozřejmě přínosem potom jsou menší nároky na dynamiku stroje. A posledním takovým opravdu hodně očekávaným je změna knihovny nástrojů. Bude přepracovaná a vytvořena úplně nová knihovna nástrojů, bude se jmenovat Nexus. Měly by být do ní zahrnuty všechny požadavky, které slyšíme jak my a předáváme výrobci vlastně firmě Hexagon. Takže jak to budou řezné podmínky na materiál, po případě sestavu nástrojů. Samozřejmě bude umět spolupracovat jak s výrobci nástrojů, aby se dali snadno implementovat třeba z katalogu přímo nástroje již do knihovny. Takže to také výrobce Hexagon vlastně usilovně na tom pracuje ve svém vývoji. V tuto chvíli je to za mě asi vše. Předával bych slovo Markovi Miláčkovi. Jo. Takže já se vracím. Děkuji Pavlovi Hačkovi za provedení tou technickou částí. Máme za sebou 35
35 minut toho vysílání. Já k to budu mít ještě pár posledních takových poznatků a nabídek. Zatím se nám nikdo neodpojil, takže jsme rádi, že jste s námi do téhle chvíle vydrželi. A co jsme si pro vás ještě vymysleli? Vymysleli jsme si školení, takový upgradeový školení na novinky z těch posledních verzí. Bylo by to ve školícím středisku v Jeseníku a na pobočce v Ostravě. Tady ještě můžete vidět, kdyby to bylo. Jsou tady vypsané momentálně 2 termíny, 28.11., což je za necelý měsíc, a 14 dní potom před Vánoci. V oba ty termíny bude školení probíhat na obou pobočkách, takže je možné se do školení přihlásit buď na mým e-mailu marek.milacek@semako.cz nebo na hotlineu nebo na kterýmkoliv e-mailu, případně telefonu našich kolegů. Určitě na někoho z nás kontakt máte, takže by neměl být problém. Školení jsme si, nebo standardně takovýhle školení individuální stojí někde kolem 10 000. My jsme si připravili akční cenu 4 500 na osobu. Kapacitně Jeseník vychází do nějakých kolem 6 lidí. V Ostravě tam můžou být pro školení tak 2-3 lidi, tam je to menší, ale to bychom řešili až individuálně na základě toho, kolik se vás přihlásí, jaký o to bude zájem. Takže doufáme, že naše školení využijete. Jak jsem říkal, mělo by to být zaměřen hlavně na ty novinky, ale určitě v průběhu těch dní školících vznikne prostor na nějaký dotazy i mimo to, takže budeme rádi, když se s váma uvidíme. Tady, abych přeskočil na jeden z posledních slajdů, tak už tahle informace vlastně šla e-mailem, ale ještě to tak krátce zrekapituluju. Jedná se o využití dotací Digi pro firmu. Je to nastaven hlavně na školení především ve Work&See. Je to samozřejmě využitelnost i na veškerý další software, který nabízíme. A jde o to, že tam můžete čerpat nějaký prostředky na to, abyste to školení třeba i dokázali kompletně pokrýt ty finance vynaložené pro to školení. Minimální rozsah toho školení je 16 hodin, takže 2 dny a může to být až do 80 hodin, což v případě třeba Work&See tak velký rozsah jako standardně ani nenabízíme. To už by muselo být kompletní školení pro úplného nováčka. Tady ještě můžete vidět dole, teď tam naskáčou vlastně modelový příklady na to školení. Je to, když bych to tak jako jednoduše řekl, čím víc lidí, tak je to lepší. Dá se samozřejmě načerpat vyšší ten budget těch peněz, takže vidíte při 3denním školení pro 3 osoby, my jsme třeba, nebo ta dotace je schopná pokrýt kompletně to školení. Takže to je celkem zajímavá nabídka. Teď mi jsem skočila 3, ale tak to být nemělo. To nevadí, já tam pustím všechny 3. 2, tam zase 2denní školení pro 3 osoby, zase jsme schopni tou dotací pokryt kompletně to školení a při 2denním školení pro 2 osoby, tím, že ten počet těch osob je menší, tak je tam nějaký doplatek, který vidíte, nějakých 7800 doplatek na to školení, ale i tak načerpáte z těch dotací 17 000, což si myslím, že je příjemný a určitě je dobrý to využít. Je o to teď napříč těma firmama docela zájem, ale pro ty, kteří z vás tu informaci ještě nezachytili, tak ji tady ještě vlastně přikládám. Další, co je, tak jsou ještě některé doporučení našim zákazníkům. Vlastně každá nově vydaná verze obsahuje vždy nějaké nedokonalosti, setkáváme se s tím, je to prostě věc vývoje, která bohužel napříč těma softwarama, nejen u Hexagonu, si myslím, že je relativně běžná, je to vývoj. Takže my za nás takový doporučení, pokud je ta možnost a je ve firmě třeba víc programátorů, tak doporučujeme vždycky takovému tomu nejaktivnějšímu, nebo jak bych to řekl, tu verzi nainstalovat, aby on to mohl vyzkoušet a potom, co ta verze se vyzkouší, zjistíte, že je to všechno použitelný, že vás to nebude nějakým způsobem omezovat, tak to nainstalovat i na další počítače.
Mezi těma verzema, taky už jsem zmiňoval na začátku, chodí vlastně ty service packy opravdu, je to zase standardní věc, chodí to třeba i u Windowsů, prostě i u ostatních softwarů, tam jsou vždycky takový ty nejrychlejší opravy těch nejzásadnějších chyb. Jo, takže když je třeba firma, kde je jenom jeden člověk, tak za mě s instalací té nové verzi třeba počkat, až bude nějaká volnější chvíle, neinstalovat to nutně v době, kdy jsem zavalený prací a nemám vlastně čas na nějaký to částečný testování. Tak takovouhle informaci bychom chtěli předat, protože jsme se s tím taky sem tam setkávali. Ideálně po odzkoušení té nové verze sjednotit všechny verze na všech počítačích, aby nedocházelo k tomu, že některý projekt otevřete v nové verzi, pak ho chce načíst kolega ve starší verzi a už to není možný. Jo, tak zase na tohle si dát pozor a ideálně pracovat ve stejných verzích napříč tou firmou. A jinak všem chceme poděkovat za to, že nám vlastně tak nějak pomáháte hledat ty chyby v těch nových vývojových verzích, reportujete nám je na hotline, co můžeme, tak se vám snažíme s tím poradit, co nemůžeme, předáváme dál zase do vývoje, do Hexagonu. Je vždycky otázka, za jak dlouho za to zareagujou, něco jde rychleji, něco prostě pomalejc. Mělo by se to teď zlepšit tím vydáváním těch více verzí v jeden rok. A jedna z úplně posledních věcí, to je zase takový vysvětlení k označení těm verzím WorkNC. Zase občas nám na to padají některé dotazy, tak ať si to tady řekneme. To první číslo je název vlastně verze 2024. Kdo používá WorkNC díl, tak víte, že dřív to značení bylo jiný, teď se to váže k tomu roku, ta verze. Kvartální vydání, doteďka byly 2, teď budou teda od roku 2005-4. Termín vydání, rok a kalendářní týden. Což znamená, že čím pozdní ten kalendářní týden byste měli mít u té dané verze, tak tím jako vychytanější ta verze by měla být. Mělo by být odstranění ty nejzásadnější chyby. Takže za nás je to při tom prvním webináři asi takhle všechno. Já doufám, že se vám to líbilo, že jste se dozvěděli něco zajímavého. Pokud k tomu budete mít víc těch dotazů, tak určitě nám napište na hotline nebo kamkoliv jinam, můžete nám zavolat. My se pokusíme vám ty dotazy zodpovědět. A kdo se třeba nemohl teď zúčastnit nebo nestihl celý ten webinář, tak všem vlastně, co jste se registrovali, tak přijde ještě e-mail se záznamem toho webináře, bude to pravděpodobně uložen na YouTube, takže tam to bude kdykoliv volně ke shlédnutí. Takže za nás všechno. Moc vám děkujeme, že jste přišli, že jsme vám ty informace mohli sdělat a budeme se společně těšit na další webináře. Tak jo, díky i za kolegu Pavla Hačka a Jardu Plcha. Tak jo, naschle.